Ahojte, vítejte u čtvrtého dílu Pod nebím. Dnešní témata budou, že nám Katy něco řekne o mrkvičkách, pár v rohlíku, nám řekne něco o počasí a také bychom mohli udělat novou soutěž, že? No, tak myslím, že se můžeme vrhnout na počasí. Ahoj, tenhle týden by se mělo oteplit. Po celé České republice by mělo být na 20 stupňů. Pokud plánujete někam jet, tak asi doporučuji někam na bazén, protože takové teplo to nebylo ani v minulém podzimu. Určitě bych si tohle týden užil úplně naplno. Takže to bylo týdenní počasí. Ty by nám Katy mohla říct něco o mrkvičkách. No, tak třeba, že mrkvičky obsahují všechny vitamíny, kromě vitamínu C, a taky králíci žerou mrkve, takže bych ti doporučovala chovat králíky přesně vedle mrkví, protože ho ti králíci mohli dělat pěkný bordel. Stejně jako ty, že? Já mrkve moc nemám ráda. Aha, tak to promiň. A tak můžeme vyhlásit tu soutěž, ne? Ne, tak ještě samozřejmě musíme poděkovat za těch 30 odběratelů, ne? Jo, tak díky za 30 odběratelů, jste fakt úžasní lidi, moc krát vám děkujeme. Strašně moc, ale chtěla jsem složit nějakou písničku, ale já neumím zpívat, což je blbý. Ale teď se můžeme vrhnout na soutěž. Takže, tato soutěž bude tentokrát o nejkrásnější fotku lesa. Všechny fotky zasílejte na naši e-mailovou adresu a my pak vyhlásíme vítěze. Vítěz dostane naše tričko, naší skupiny a to bude asi celá výhra. Taky může vyhrát 250 korun. Korun? Auč. Jo, jsi špaho? Jo, jsem, tak a děkujeme vám za 30 odběratelů, jste fakt úžasný. To už děkovali oni. Ale to nevadí, je to slušné, ne? To je? No, tak. Tak děkujeme za 30 odběratelů a ahoj. Tak, a to bylo asi dnes vše k našemu speciálu za 30 odběratelů. Určitě udělám i samostatné video. Doufám, že přejeme vám, abyste jeden z vás, naši diváků, vyhráli soutěž. A zatím se mějte hezky. Ahoj.